aby to šlo, ty láska, hezký, časí větru. S kapelou kapři, to vím, to víte. Ty vole, hele, Davide! No? Ty vole! Dobře, ty vole! Jsem celý zechcený, ale ty, ber ho, vole! Dělej, ber ho! Ty kurva, ty vole, aspoň 10 kilo! Ty píčo, ty vole! Dej mu, dělej! Kámo, ty vole, ty debile, vole! Ty píčo, ty vole. No to je v píči, a ten to ještě bude osobáček. Drapni ho tam, ser na něj. Ukážu ho. Co, spouzí se, píč? Ber ho, ty vole, to je osobák, nejsou utíct. Ty krávo, ty vole. Vyžraný jak polšťák. Ty vole, to je kusák hovado. Kámo, ty vole, dobře, ty vole, to je osobák, ty vole, jo. Jsme tam. Už jsem nevěřil. Ty vole. Ty krávo, ty háček krásně v rohu, ty vole. Tak ten je. Ten je nádherný, ten je nádherný. Pojď, pošli kamarády. Jo. Pošli. Pošli kamarády.